10 malých, 9 malých, 8 malých černoušků, 7 malých, 6 malých, 5 malých černoušků, 4 malých, 3 malých, 2 malých černoušků, 1 malý černoušek. Vero Playtornová. Zavinila jste smrt 6letého Petra Hemilta. Filipe Lombarde. Vaší vinou zemřelo 10 domorodých dělníků. Johne McKenzie, poslal jste na smrt milence vaší ženy Artura Richmonda. Já bych určitě rád pozval naše diváky, ať už ty pravidelné nebo ty nepravidelné, na další inscenaci Majenovy činohry, kterou je tentokrát kriminální příběh z pera Agáty Christie. A pak už tam nezbyl ani jeden, a neb 10 malých černoušků. Pak tady ještě ležel ten druhý dopis. Že přijedu až zítra ráno a že mám před večeří pustit tu... Tady. Děkuji. Hlavičkový papír, hotelu Ritz Carlton, psáno na stroj. Psací stroj značky Corona, číslo 5, nový písmo bez nepravidelností, papír obyčejný. Kolombo. No to je teda mail. Natanael Zoroaster Nami, prosím. Natanael Zoroaster Nami, to je z nějakého blbýho amerického filmu. Děkuji, Marsne. Přivedl jste mi na jednu takovou maličkost. Agáta Christie je známa, že píše vynikající detektivky. Je to vlastně klasik detektivního románu. A ona kromě toho dějového, což by se dalo říct, že konkurujeme trošku filmu nebo televizi, tam dává to, co obyčejně nebývá v těch detektivkách ve filmu. A to je to, že mluví hodně o těch charakterech těch postav. A oni jsou takové jako složitější trošičku. A proto ta detektivka té Agáty Christie žije do dneška. Pasti na myši od téže autorky se nám zde objevuje druhá hra, druhý kriminální příběh, myslím si, že je úplně v jiném hávu, vypadá úplně jinak, má jinou poetiku. Dobré ráno, generále. Dobrý. Zaspal jsem. To se vám teda nedivím. Zdálo se mi po lesi. Poneže. Že by ten nereko přijel. Kdo? Te paní, co nás sem včera odpoledne dovez. To bylo teprve včera. To je zvláštní. Co pak, generále? Ne, nic. Nelíbí se. Teď mě vzalo, že se ten kluk včera udělal. Jakoby přes noc ještě víc zestáhnul. Jsem rád, že jsem si v tom mohl zahrát i proto, protože zase jsem nastoupil na ten druhý břeh. Většinou jsem teď poslední době jenom režíroval a zase jsem si připomněl tu těžkou práci toho herce a uvědomil jsem si, až zase někdy budu režírovat, co bych těm hercům neměl dělat, aby se jim zkoušelo velmi dobře, protože v tom zkušebním procesu ten herec zažívá poměrně těžkou práci a jsou to taková muka. A když jim to ten režisér moc neusnadní, tak ten výsledek nebývá vždy dobrý. Tak já vítám i takovéto poučení. Sorry, dětku. Prosím, všichni táhnu jako smrt pro silnice. A pak se díví. Vlastně tady a někdo smrát, tak si to jedině ty. Ale no tak pánové, když se radši napíjí. Já nepiju. Super nápad. Dáte si s námi, slečno, sekretářko. Ne, děkuji. Režie se ujal slovenský režisér Peter Mankovecký, kterého pravidelní diváci našeho divadla můžou znát nikoli z
z postu režiséra, ale z postu hudebního skladatele, protože pro mnohé inscenace, které se uváděly v Majnově činohře, zkomponoval hudbu, včetně této inscenace. V současné době je možné vidět mimo jiné jeho inscenace třeba v rámci slovenských shakespeareovských slavností. Tam režíroval inscenaci Dva páni z Verony, inscenoval své režie v divadle Vnitře a na mnohých dalších slovenských jevištích. Ať už to byl kdokoliv, dal si pořádnou práci, aby si o nás sehnal velmi nepříjemné věci. A taky někoho povinit, to já dovedu taky. Když já jsem obsazený do nějaké role a dostanu se na jeviště, tak já úplně zapomenu na to, že jsem jako režíroval a vstoupí do mě ten herec, z kterého jsem vlastně vzešel. Snažím se o té hře přemýšlet, možná trošku komplexněji, než bývá zvykem, ale chci být na tu zkoušku vždycky vzorně připravený, abych tomu režisérovi nedělal potíže. Ale taky, když to do mě vjede, ta role herecká, myslím to povolání herecké, tak dokážu i třeba i mírně zlobit a být méně ukázněný, než si jako já, jako režisér od herců představuju. Není mi sice ještě jasné, proč nás hostitel tady všechny shromáždil, ale jednu vím naprosto bezpečně. Je velmi nebezpečný. Myslím si, že se diváci mají nač těšit na napětí, na humor a na dobrou kriminálku.